Tak, jsme online. Je péro. No. Mělo by to snad běžet. Vidíme. Tak, kolik by teda máte souřadnice? 40-40. 40-40, jo? A jako, jak se to zase ovládá, ty vole. No. Je dobrý, tak zkusíme teda něco. Je péro, rudlo. Tady někdo koukal na dobu ledovou. No jo, bylo v tom. No. Rudla, ne? Jo. Jasný. Rudla přece byl, vole, ten dinoš, vole. Áňo. Velký dinoš. Tak ty vole, počkej. 36, 31 a půl, jo. Bacha na domorodce. No. Niky, nespí. Já už jsem se vyspala. Tak, 37. Máte fakt 40-40, jo? Ne, děláme si prdel. Ahaha. Kolik musím vám být zaproti, nebo tam chcípne. Jedno. 38. Možno. 38. Já jsem dožrala. Co pak jsi měla dobrýho? Rohlík, mama donesla čerstvej se salámem. Aha. To víš, teď budou chutět, ty, jak jsi v tom, ty, no. No, já vůbec nemám právě. Vůbec nemáš, jo? Já nemám nic. Žádný příznaky. A jsi vůbec v tom, ty, no? Hele, tak už jsem ho viděla asi pětkrát, tak jestli se mi to nezdálo. Čau. Chci být taky těhotná. Čau, brody. Cože, já těhotná, co? No, že chci být taky těhotná. Ty chceš být? Máš si. Vůbec, nezájem. Ježišmarja, stačilo, ne? Já se taky myslím, ty. Prosím, to byly krásný časy. Krásný časy, bo. Nohy, záda, jo, péče sem, péče tam a teď. Takže takovejhle důvod to má. Si řekni dětem, bo. Tak, hele, 40 mám, teď potřebuju teda ještě dole. Luci, kde seš? No to mě zajímalo zase, kde seš ty. Tohle udělej si na něj uzel. Hele, brody, když to řeknu takhle blbě, tak já už se ani uzel dělat nemusím na něm, no. Aha, už tě mám. Už tě vidím. Protože... Jsou ty zelený plody. Protože... Ty vole! No. Protože Lucka už nemůže mít, no. Něco mám na sobě. To smrvá. Počkej, jak to smrvá, vole. Ve mě pokusala kočka, jako, zajímá vás to, jo? Ujma. Hodně. Dovácíš, obož se. 41-30, a jako myslíš, že mám čím? Co to dělalo? Tak to kam teď? Jdeme mu naproti. Má 41-30, tak... Tady nějak někde vylezem. Ale 40-38. Jsem to vyhodil do prdele. Takhle si to... Jdu evidentně dobře. Čau za komare. Zdravím. Ty vole, tady krváci, ty vole. Tak, zavázat.
Jinak lidičky potřebovalo bych, abyste mi, aby někdo napsal z Twitche a i z YouTubeka, a jestli vy na YouTubeku uvidíte, tu zprávu z toho Twitche, kterou tam napsal. Hodina souřadnice 40:35 je tu vesnice. Už bys byl, to už seš kousek. 41:30 mám teď. No, tak 40:35. Hraješ World Wars? Počkej, nevím, co to teď je za hru. 40:30, jo? 41:35, no. Já mám horečku. Ujuvaj. A mám něco na sobě. No hele, tady je. Zahájit rituál. Pustě. Malý oheň, jo. Se na to dodávalo červy, viď? Když je to za ní cený, tak červy, no. Co žerte to vykretení? Poznala jsem se nějak, jestli jako bylo to rozdílný to těhotenství jako s holkou a s klukem? Tak z začátku ani ne. Že co, já tě vůbec neslyším. Že z začátku ani ne. No a pak? To těžko popisuje. To zase tak dávno to není. Takový zombie kooperativa. Tak to jsem nehrál určitě. Jak se jmenuješ na Twitch? Tomi.cz Carbon. To samý. To mě ani u jednoho nebylo špatně. Tak ne. Není teda. To přijde. Jsem měla u obou. Kde? Děsivé pálení žáhy. Cože? Já tě vás neslyším. Jak to? Nevím. Už to rozbitý. Že jí pálila žáha. A to až později, ne? No, až když byly větší. To já vůbec nevím, kam jdou. 43:31, ale to je zase moc. No. Tak, počkej, 41:35 si říkala, jo? Zapalovat to ještě nebudem, jo? Čekáme na Tomáš. 41:35, no. Pojď, musím ujít naproti. 41 teď mám. No tak se potoč tak, abys šel na 35. Neříkej, ty vole. Jo. Plesk. Ale teď říkej, jestli se budem přibližovat nebo ne. Ne. Na druhou. Teď se přibližujete, no? Někdo tady kouká na Twitch a tak bych potřeboval, aby napsal. A jestli vy na YouTubeku to z chatu taky uvidíte. A asi okolo mě lítají prasata. Kolik máš? To já si říkám. Jo, ty vlastně nemůžeš. Jak jsme daleko? Nikča 70 metrů, ty 90. Niky 65. Jako tebe předběhne ti hulka? Já sprintuju, víš? 55 obě, 56 obě. Tak zkouším. Výborně, čau brody. Tak a teď bych potřeboval, jestli ty, co koukají na Twitchi, viděli zprávu, teda ty, co koukají na YouTubeku, jestli vidějí zprávu z Twitche v chatu.
thirsty. Kolik říkal tu první souřadnici, že má? 41, 30. Máme 30. Jde to. Tak je to 40. Dobrý. Takže teď jsi na YouTubeku a vidíš tam tu zprávu, co jsi napsal z Twitche. Dobrý den. Ahoj. Tak jděte, já potřebuji za chvilku spát a jsem zraněný a bolí mě všechno a... Nevím, kam máme jít, kam jdeme? Jdej dohromady hlavně, protože jako takhle moc daleko ne... Musí jít do té vesnice. Počkej, vole. Prozkoumat. Au, čupko jedna. Co je? Mě už mu kokot, vole. No, já jsem se zase... Ty počkej, jak tě mohl ušknout kokot? Vole. Jde to, blady, děkuju moc. Tak tam máme vyzkoušený. Ty vole. A já mám tohle zas. Tak je to super. No a jak se daří Brody? Pozdravuj manželku. Třebu napít a umejt se. Tady se pojď umejt. A vodu potřebuji. Teď se budu mejt a teď utopím se, čum. Ale voda čistá, to bych se možná mohl i napít. No když je čistá, tak jo. Ještě, naplním si bidon. Teď se utopím. Já si potřebuješ napít a nevykoupat, vole. Vovojí, vole. Máš hlad nebo něco? Já mám úplně všechno. Je to, teď je venku hnusně, tak jsem se dostal k PC dřív, jinak pořád práce a tak dále. No, to my máme to samý, nebo to mám to samý, no. Děkuji a taky máš pozdravovat, jo? Mám pozdravovat, Zlato. Na chvilku si lehni, děkuju taky. Na chvilku si lehni, jak asi mám lehnout asi, jako. Já jsem, vole. Jo, a zase mě nějaká sračka, vole, to, ne, vole. No, budeš mít sice můj podkožáka, ale zbavíš se ty horečky. No počkej, stejně na sobě něco mám teď, vole. No zase, vole, hele. Koukej se. Tak jdeme do té vesnice, šup. Bez té energie daleko nedojdeš. Jdeme. Hej, tak co je? Jdem, no. Už spím. Buší srdce. Jinak Brody, zvuk, všechno v pohodě, jo? Já vím, že se tam občas slyším malinko od Lucky, jako. Trošku mě to sere, ale... To ještě bych musel pořešit ty mikrofony, no. Ale to je teď peněz, co jsem teď do toho dal, že zase musím chvilku počkat, no. Tak můžem. Duší srdce a masy umřel. Jo, dobře si sebou práspa. Jej, tak s váma hrát, to je opravdu zážitek. Co ti je, vole? Toto může ten žalud, vole. Ty jsi dobrý žalud, tak tohle to ti se beru. Jaký žalud, nebo co? Ber mi to, já se tomu spáš. Tohle ti se beru. Jaký žalud za to může?
Nevím, na co máš dva, na co, nevím, na co máš dva bidony, já žádný nemám, jeden ti seberu. A tohle to ti taky seberu, tak dobrý. Potom až, zase, až budeš mi zase něco dasi slipnout, tak zase chcípni, víš co, já si zase něco vemu. Tak okaž co, co jsem ti ukrad. Jo. Jo, počkej, hele, výborně, já bidon měl, no tak ti ho vrátím, tady ho máš zpátky. Jo, je to paráda, jede to pěkně, super. A hele, a když takhle to posloucháš, tak neslyšíš mě tam náhodou drošit jednou, dvakrát třeba, nebo tak nějak? Protože mě ve sluchátkách to občas problikne, že se uslyším zpátky. Ale to je od Lucky. S tím nic neudělám, asi teď, protože to by Lucka musela stlumit mikrofon. To by zase... To neudělá, protože kradeš. Protože tě hulka by neslyšela zase. Tak lete, kde teď seš ty? Tam, kde jsem byla předtím, úplně poprvý. A to je kolik? Když to tam ode mě vyzbírejte, já už se nevracím. 439. To seš kousek. Nikčo, potí to sebrat, vole. Já už nemám místo. Tohle ti si beru, tohle to si beru, tohle to taky, prkna na teď seru. A ten bidon ti teda vemu ještě, no, on už tady není. Jo, tady je. Výborně. Uchodej nepotřebuješ. Oštěp, ten už ti nevemu. Obvaz. Péro. Pochodeň je dobrá na zapalování ohně, protože si zapálíš jednou a pak už ten oheň zapaluješ pořád. Ne, jestli slyšet OK, tak je to dobrý. Tak je to dobrý, vidět bych měl být taky dobře. Tak super. No, víc co hrajem. Tak Nikčo, veď mě, jdeme. Máme jít do té vesnice, nebo kam máme jít? To je byla otázka, no asi jo. 40 na 35, no. No. Kam teď teda jdem? 40 na 35 do vesnice. Za to slyšel jsi, jo? Ano. Jeho, jak se vyrábí ta píčovina. Jak se vyrábí píčovina? Nebo ani Rebecca, to už tě taky není. Hele, vesnice. Zlato, my jsme ve vesnici. No, to je dobrý. No, tady si člověk ani nalehne, všichni tam leží, jo. My jsme ve vesnici teda. Aha, já mám v batohu, když jdu úplně na tu první, na tu pravo část, jakoby kde je svibřík a tak, tak tam mám nějaký rostliny. Máte v tom taky asi, že? Ty co? Jo. A na co to je na, zase na nějaký lektvar, jo? Nevím. Já tam mám taky nějakou bonsai, no.
6. Kolik je ta vesnice teda? 41.35. Měl jsi už nějaký mamrt, vole. Jasně, jestli to masu, jestli chceš. Já si tam, můžu si asi sníst, jo? Mhm. No, dobře, děkuju. To zase došlo, ty vole. Já už tě hodím. Sníst. Hej, myslíš to jako gryba nebo co? Tak. Hodinky mám naplno. Ještě bych se potřeboval vyspat. Kde je tady postel nějaká? Oni spíjí ve všech. Tady máme ještě tak postavenou. Jo, kde? Tady. Tak. Mám si 20. Máš si dřík? Já? Jo. Zavři hlubu. Tak, co teď teda, kam jdeme? Tady je ten oheň. Nějaký rituál. No, na pol to. Počkej, tak já mám to? Mám svědřík, ale nemám... ...co chvíli. Hej, taková pyromanka, ne, ty jo. Ty vole, to jsou, abych se akorát poblil, ty vole, co to chlastají, ty vole. Ale bylo by fajn. To bylo asi každý hrát sám za sebe. A podle videa, my jsme tady toho měli chránit a sbírat tyhle ty bublinky. A kam je mám dávat jako? Tady bys měla živit nějaký ty rostliny. Ty pičo, co to bylo? Nějaký tygr jde na mě nebo co to je? Ne, na tebe ne, na něj. A co mám dělat? A kam je mám dávat ty bubliny? Cože, co mám dělat? Zabít ho musíš. Tak jo. Zabít? No normálně do něj píchni tím, ne? Ty vole. Tak nevím. Byl jsem moc pomalý, aha.
No když vezmu tu bublinu, tak co s ní mám dělat? No musíš to bodný starý, co je asi ta hlína. Já nevidím žádnou hlínu. Nevím, co mám. Aha, už to vidím. Takže už jdou ti takže svině. Že jich je, ty. No, to jo teda. It's growing. To je čičovina, ty vole. Hej. Měl se žrali. Ale sakra, nepodařilo se mi to. To znova. Tady je moc těch tigrů. Nevím, co mám dělat dřív. Tyvole, tady je. Si dělají prdel, ne? Ale zatím máte v obě nula. Fakt? Progres nula. Kurva, ale lícu tady je pomatená. Jak je to možný? Ty máš progres jaký? To nevím, to musíte vidět vy. Nula. Tak to seš na tom líp než vy. Jo, to já mám lepší nulu, víš co ty. A jak je to možný jako? Dělám blbě. Prvá. Tady... Oh, ne, ne! Maria, moje nervy. Co je, kurva? Nevím, byl jsi moc pomalý, tak znova, no. Já nevím asi, jak se to dělá. On se musí, ty ho musíš obvázat, vo. Asi, protože z té rostliny ti vyroste ta píčovina na ty obvazy, vo. Koukám. Počkej, mě tady vyrostly už dvě ty rostliny, a teď co jako? Nevím, ty to zase sežrali. Teď nevím, co mám dělat. A proč to třeba něco nepíše jako aspoň? Jsou dobrý halušky tohle, ty. Nepřišli jste na to, jo? Asi ne. No, zajímavý ty vole. Jo, tady je další, už vidím další díru třetí. Hm.
jsou tam asi tři ty díry na ty, ty ne? Jo, jedna je jakoby pod tím vodopádem jedním. No ale stejně nevím, co mám dělat jako. Mám je jako vyrostlý všechny tři a co teď? Zlato? Co s tím? Vůbec neduším. Prdele, co mám dělat? A furt ti tam chodí ty tygrové, jo? Dobře, jo. Hele, mě teď vyrostla velká. Já už mám konec. Fakt? No, nosil jsem to furt do jedný, vyrostla velká a zmizly tygři. A jsem dál teď. Kolik mám progres? Do které jedné jsi to donesl? Do jedný, do tý, když k němu přijdeš, tak doleva jsem to nosil. Jo, už taky. Kolik mám progres? 33. No. Ty už taky, no. Je, jaký houbičky tady rostou velký. O, to je pěkný. Tak avatar. Lidka už taky 33. To je dobrý. Jesus, co tady na nás bude zase útočit? Vole, já jsem málo sletěl dolů. To jsou pořádný houby, tyjo. Co tady máme dělat? Slíkat se a běhat. Zase máme brát určitě ty bubliny, ale kam je máme dávat, to nevím. Tak k těm pařezům si myslím. Pařezům. Takový pařezy, tak si myslím, že jo, na jo, to. Jo, vidím. Jo, tři, jo. Zase tohle, dva. Z toho houby, no. Tři vole, pařezy. Ale zase tady jsou tygři. Ne, to je jaguar, nebo co to je? Puma. Ale mně se ještě nic netočuje, či já jsem tady u něj u toho chlapa. No, až tam dáš podle mě tu první kapku, víš? Aha. Ty vole, oni jsou hrozně rychlí, ale... Tak to nestihnu, jako. No, to je super, tyhle. Ten tygr je pomalej, to je v poho. A ta puma je brutálně rychlá. Jakýho chlapa nemám tady? Máš, musíš projít okolo těch velkých hub a... Ty vole, než tam dolezu, tak ta bublina praskne. Moje nervy. Počkej, oni ty bubliny se tvoří až tamhle vzadu, jo? Jak teče z těch světle modrých hub, jako no, by dolu jasný, voda. Jasný, no. A bacha na ty pumy, ty jsou fakt rychlý, jo? Vidím, no. Co se, ty píčo? Ty vole, tohle bylo vofousy. Ne, tohle zprasklo ta bublina, ty vole. Kam s tou bublinou? Těm pařezům. Nepodařilo se. To kdo vymyslel? To je píčovina. Dokonce běží o ty pumy za sebou dvě. Zdej prdel, ne? Tam jako se stíhat. Pojď tam granát. No, ne. Ne. Ty vole. Nepodařilo se mi to. Nějaké. Tak to je super, jako. Tady budeme s tím dělat nevím jak dlouho, jako. Jako úplně prdel to není, člověče, asi. Ale jít to asi musí. Asi jo, no.
Je dobrý, vole, že to ještě ty zvířata neutočí na tebe. No. By tak scházelo. Jako oni jdou hlavně jako dva ty tygři za sebou, jako po každé, a dvě pumy. Tak jako, teď mám dokonce tři tygry za sebou. Super. Tak skvělý. Ty vole, a zase puma. Super. Oh, damn it. I didn't make it. Co ty, Zlato, jak ty jsi dodat? No, ani nevím, člověče. Jsi zase se pustil stream a ty jsi zase nějak hodně měla, člověče. Ne, no, se soustředím, no, tohle to chce koukat, že jo. Tady ti rostou ty kytky. Kytky? No, ten tabák, nebo co to je. Třeba to je ohovu, fakt. Ne, ne. Ty vole, mi se to zase podařilo. Nějaký ne. Puma zase skurvená, vole. Ne, já se to nevzdám. Už mám z toho chuť to vzdát. Jo, hotovo. Děláš si prdel? Točí jenom jednou, když napojíte, vole. Neříkej. Počkej, co když jedno napojíme? No to je jeden pařez, vole, no. Aha. To nemusíš to nosit ke všem třem. Já jsem myslela, že jo. Prej. No a ne, vole, no. No teď jo, teď u té první to bylo taky tak. Ale mohli říct dřív, ne. Když jsem to říkal u té první, že to stačí nosit k té jedný, vole. No, to nevím, já jsem totiž to, dvě jsem měla už úplně vyrostlý, jako. A až když jsem tu třetí, tu obvazovou, jak kdyby naplnila, tak se mi to splnilo. No, tak nevím. To. Já jsem měla teda vyrostlý všechny tři. Do který jsi to zlato nosila? Hnedka vlevo, to je ta obvazová. To nejblíž, no, to byla hnedka hlavu. To nebyla obvazová, ne? Jo, to teď já jsem tady u toho druhého, kam to nosila právě, víš? Tam. Tyva, to jsou nervy. No, a je tam píča, vole, skurvená puma, vymrdaná, vole. Podobný názor. Jole. Tak, já nic, no, asi, na to seru. Čau, Filipe. Už jdem po páté. Ty jsi u těch hub? Mě to nebaví jako dost. Ty vole, to musí jít, kurva. No, tak kde to, když ho nezabije puma nebo tygr? Hele, ono můžeš ještě s štěpem házet? A budeš ho mít furt v ruce. Cože? Aha. Kolečkem. Oh,
No tak to se dozvídáme brzo. To by měla hotový možná, no. No tak teď jsem na to... Nebudu se přeceňovat. Teď jsem na to přišel, no tak... Proto hned posílám dál. Jo, to já tě jako nepodezřívám, že jsi to věděla, nechával jsem to, boj. Ježiš, tak to je úplně jiná hitparáda. To určitě, no. Stejně to nedám. Ty vole, ne. Hej ty píče jedna skurvená, vole, vymrdaná, vole, kundo jedna zasraná, vole. Kuma, vole, vymrdaná, vole. Píče jedna zasraná, vole. Čau, Jardo. Píče jedna zasraná, čau, Jardo. Ty krávo, vole. Tohle je hra, ty píče. Mě by zajímalo, kolik těch bublin tam ještě musím dát, ty vole. Hodně. Já jsem jich tam dala tak 50, ty vole. A furt to nestačí. Ty kundo, vole, pojď sem, vole. Jo, nemáš začat, no. Co záda, už je to lepší. A když vole, tak, pardon. Já už mám tu hobu vyrostlou a nic. No, tak co? Ne, už nejde tam dát voda. Tak musíš do jiný, no. No a tak jak to, že vám to stačí do jednoho a já to musím dávat do všech třech? Nebo no ne, tak třeba si vybrala špatnou tu, víš? A vy jste vybrali kterou? Já jsem nevybral taky, já to taky ještě nemám hotový, vole. A Luca? Taky ještě ne. Co kecáš? Ne? Vím, že ještě ne, vole, má 67, vole, procent. Už no, tady to kecáš. Ty houby už máš hotový. Co? To mám. Stačila jedna. No ale která? Ale ten maník ne, ale ten maník nezmizel. Počkej, to je divný. Ty vole. Ne. Už ten maník měl zmizet, to nebudu dělat znova, vám říkám. Nějak jedno, mělo by to už fungovat, ten chat. Ty vole, to je další level, ty vole. Tak to zčekuj. A jinak jsme dneska... Hele, mám hotovo. Ty vole, nedá se to nějak přeskočit, třeba? Ne, nedá. Je ta sračka. Hele, já už mám taky Nikčo hotovo. Jo, super. Nemám lepší náladu. Hele, když jdeš od těch bublin, tak do toho levýho pařezu. No, tak ten už mám úplně vyrostlej, no. Tak ne, je tam další hobu, já mám jednu houbu hotovou a teď dělám další. No tak koukej se, já mám další, koukej se, kde jsem já teď. To už mám hotový, vole. Ne, jebne brzo, normálně tak mám říkat. Tak ty vole. Že já nešel na farmy. No, super, už mám vyrostly obě houby, a co teď? Tak naplň třetí. Ještě, jo? Super. A to by stačila jedna, jako? No, jasný, ale mám vole dál kousek, ty vole, já teď... Ona taky Lucka neřekne nic, víš co? Počkej, co dál, jako, jak dál? Já nevím, jsem u nějakého dalšího týpka. A, takže, jako, jak vám mohla stačit jedna houba, když mě nestačí dvě? Já nevím, tak třeba tě hulkám potřebuji být tři, víš co? Ty jsi blbý. Jako to počkej, to ta houba. Vejď, ty jo, hrozná, ty jo. No tak jsi říkala, že jsi ve čtvrtém týdnu, vole, tak potřebuješ třeba čtyři. Ve čtvrtém měsíci, vole. Ve čtvrtém týdnu. Tak potřebuješ třeba čtyři, víš co? Jo, tak ty tady nejsou, ale. Máme problém trošku. To, no ty vole. Tak co s tím? Já tomu nerozumím. Proč já potřebuji mít z toho víc než vy? Já mám furt 33%, jo? Jo. To je výborný.
Tomáš má 67. Ty taky. Já už mám akorát tak plný zuby, mě se o tom bude i zdát dneska. Že super, koukám, že to funguje, tak to dobrý, to je dobře, Jardo, to je moc dobře. No. A jak Brody psal teda, že to je v cajku, zvuk a tak dále, tak jestli mi to ještě můžeš potvrdit ty. Mě ty bubliny nesmí spadnout. Spadnout na zem, vole. Tyba, to je kravina. Chyť to, ty kreténe. Jo, vše OK, super. Ty vole, vedle. A taky používáš to, co jsem, na co jsem přišel, viď? Tím házením. Ne. Ne. Ne, ale taková zamlklá, víš co, dělá si tady to sama. Protože se soustředím, že to je takový těžký po to pochopit. Nic nám neřekne, že? No to jasný. Chci to dělat znovu, viď? Super! Tak ne, já ho tady zabiju. Houby a dostala jsem se tam, kde jste vy. No vidíš to? Ty jsi říkal, že tě hulky potřebují všechny. Vole. To je jako asi, asi je lepší ten Greenhill hrát, když nejseš těhotlá. So. Tak to je blbý, protože od té doby, co ho hraju, tak už těhotná jsem. Aha. No, to je blbý. Ne, když jsme to začali hrát. To nejseš, vole, to když jsme spolu kecali, když jsme spolu kecali naposled, tak jsi ještě v tom nebyl. Ty vole... Můžeš vědět, že jsem ti to neřekla, znamená, že jsem v tom nebyla? To je pravda, no, to je pravda. Zklamal jsem, výborně, tak znovu. Zklamal jsem. Jo, tady mám taky teď jednu vyrostlou kytku. A musím další teda, jo. Tady zase budou chodit tygři, jo? No, nějaký zmrdí, vole, tady žlutý, tady lítají, vole. Ty vole, a kolik ale? Jardo, čemu se jako tlemíš, vole? Ty vole. Mě jebne, fakt. Hele, a Jardo, co kvalita? My jsme tady ještě dneska něco řešili s Kenem. V obrazu. Díva, to jsem si mohla myslet. No. Co se stalo? Prdele. Co je? No co by, vole, už tam nechtěla ta bublina jít, vole, a jsem to nestihla zachránit. A už máte 67. Podle mě super, tak je to dobrý. Skládal jsi náměstku, zklamal, jo, takhle. Zklamal jsem, no jo. To ty kreple. A, další, hotovo. Tak, hele, já mám hotovo. Komplit, no. Čekám na vás. Nikče taky. Vidíš to, takže to dohrajou i tě holky, ty vole. Vidíš to, ty vole? Mají trošku stížené podmínky, no. Asi je, no. Třeba, kdo dělal tu hru, tak byla taky těhotná. Tak měla, tak byla náladová, víš co, řekla, tak těho holkám to stížím, víš co. Takže lidi, kdo hraje Greenhill,
Tak neříkejte, že jste těhotný vůbec. Jarda, teď se tam tlemí jak svině v tom chatu. Teď to mě byla slyšet trochu ozvěna. No, to je od Lucky, no. Já nesmím tak asi mluvit nahlas. Lucka musela trošku stlumit mikrofon, ale asi dobrý, no. Na podložení mi tvoje přeskočíš rituál. Mi to píše. No, protože už máme asi oba hotovo, víš co, tak... Já to psala taky. Ale tak. Nedala jsem to. Mhm. Tak já jsem si toho nevšim. A je to v prdeli. Musí ti růst ta kytka na tabák, jestli si pamatuješ. Že teď rostou houby. Jaký houby? Ty jsi teprve tady, jo? Víte, že jsi tady. A máš 67%. Fajn. Tabák, ten už má hotový. Oho. On má hotový tabák a... co? No, ona je zpátky, ona je u těch hub. To nechápu. Ty huby nedělala ještě. Ty král. To měla naopak, jo? Tyhle, to je materiál. No, tak to nos do tý levý, no. A je to v prdeli. Když jsi něco zeptal, tak se zeptej tatínka, já to nemám teď čas. Co? Ale jednou. Čím se to háže vůbec? Podržíš kolečko a pustíš. To náhodou dobrá věc. No, za chvilku jsem tu.
No sláva. Tak jsem tu. Mně jde to sem. Nebo spíš jde to jsme. Mapa. Nechče, je tady? 9.31. Vidím úplný prd. A já vidím hovno. Počkej, já se podívám. 39.31. Tady máme napsaný. Ještě musíme jít do té druhé vesnice. No, to je kde jako? To je 46.25. Jardo, ty jsi tu? Vítám to dobře, Niky. Počkej, dívám se. Ano. 46.25. Hele, i roušku. Jinak koukal jsem v tom SnowRunneru. Jak to teda začneme? Já tam mám asi 9% jenom, tyhle. Já tam mám fakt malinko. Tak jestli to založíme od znova úplně, nebo jak to vidíš? No zítra půjdeme každopádně na farming, ne? Tak o víkendu bychom když tak mohli dát SnowRunner, no. Třeba. Nebo ty ETSka. Tak kam jdeme? Na tu druhou mapu, ne? Mhm. O? A kde byl ten průchod? No, to bych věděl. Jo. No tak, co? Tak to začneme odznova ten SnowRunner, nebo? Nebylo to 41.30? Jak? Na tebe poskočky. 41, no někde nahoře to bylo, viď? Tyve, kdo toho čumějí v obě, ne ty? Šlo by možná. 30 by to mělo být určitě, jako to je jasný. 46. Já myslím, že to bylo tam nahoře, tam jsou ty tři, ty, to mezi těma 40 a 49, tak tam jsou ty jeskyně. Počkej, cokoliv? Ne, nahoře. 39? Jo, já nevím. No, mezi tou 41 a 39, ne, si myslím. A nebo 44, 31. No, nejde tam. No. Takže prostě potřebujeme se dostat na 31. To je za zvuky, kurva. Kočka! Kde? Tady. Ty vole, kdo to zase, kdo jí jsem dal? Luca. Jsi trefila si na citadelu. Dalo by se říct. Tak co, kam jdem, kurva? No, Ničo vede. Ježiš, proč zase já? Protože těhotný musí chodit první, víš co? Ale. No, bude to někde kousek odsud. To druhé číslo potřebujeme snížit. A to první... Počkáme, jsme 39. 32.
prdele, já nevím. Musíme jít nějak podle té skály, ale kam? To nevím. Zkusím vylít nahoru. Zjistit to. Ne, nezlel, teď mi zatočí nějaká kočka. Jardo, jak jsi to... Jo, aha, musíme... A já bych to nechal, těch 9% je v pohodě. Dobrý, tak budu potřebovat teda ještě... ty mody teda, aby jsme dali nějak dohromady. No jo, ale kde to je tady? Nějaký ty Tatry nebo a tak dále. 40-32. Jsem v dobé jeskyně. To mi mohu tě poprosit, jestli mi pošleš foto, jak máš nastavený volant v ETS 2. Bych asi mohl, no. Tak jaká jeskyně. Já to no, udělám. No, chceme, že nevíme, která ta jeskyně to je, ale... Kam se nám ztratila ta těhulka? 42-30 cen. Snažím se najít tu správnou jeskyni. Ne, 42-31 nevidím tě. Jo. Takže ještě není to správná jeskyně asi. 42-30, tak kde jsi ty? Já? 43-31. Tyve, jak můžou tě holky takhle lítat rychle, to nechápu, tyve. Já to zjistím a pak vám půjdu naproti. Jestli to zjistím teda. To je taky otázka. Musíme hledat jeskyni. A jedna z nich nás dovede tam, kam potřebujeme. Tyva, tak teď jsem ztratil i ultu. Super. Ty vole. Ha, zkuš mám. Nejsem schopná se zorientovat vůbec. Mě to hlavně chtělo, aby bylo světlo, že jo? Hm. 34, kdo to jsou? Jsem to v prdeli. Jdu úplně na druhou stranu, podle mě, než chci. To jsou věci. Že to jo, jinak Jardo, koukal jsem, že ti můžu dát i editora na YouTube. Takže po streamu to udělám. Jestli na to nezapomenu, nebo zítra, no to je jedno. Ale jde to udělat i na YouTube. A sundal jsem ti dvě pijavice. Ještě tam máš na sobě. Teď jsem dal další. Asi ne.
Dobrý, ty do jeskyně počkáme do rozbřesku. To někde bylo, vole. Máme nějakou, vole. Týhle jeskyni počkáme na rozbřesku. On se mnou šel piškot. A řekl, že v týhle jeskyni počkáme na rozbřesku. Tak to nebylo v Kaměňáku, ale v Kambeku. V Kambeku, no, že taky to je na Kevola. Ne, je to na co, píše se to co mebat. To je pravda. Jan, to je taky od I. Mhm. To bylo zase v tom, ne? Ve slunce seno. No jo. A já jsem to našla. Fakt jo? Jo, jo. Ještě si to radši ověřím. Vteřinku strpení. To je šikulka, ta Nikolka. Ty holky jsou šikovní, oni mají hlavně štěstí. Oni mají hlavně štěstí, víš co? Jo, myslíš? Kurva, už bude to světlo skurvený. A kolik máš? Počkej, já mám kurva proti. Mám 44,31. 41,30 máme. Já se nechci moc vzdalovat, protože pak to zase nenajdu. No, někam jdem, no. Kolik máte? 42,30. Hmm. 43,32. Mám. 43,31. No. No tak. To už musíte být někdo blízko úplně. Kolik že máš? 42,32. 42,32, jo. Mě spadne. Aha, kokosový bísy. To jsme tady všude s Lucou rozhodli. A pírek najdeš asi taky hodně. Jsi říkala, spadně, viď? Mhm. Spadně, no. Kde jste? Kolik máte? Teď jsem spadnul. A kolik máš dovolu? No, nevím, nějaký sráz tady byl skurvený. Ježiš. Já mám 43,31 a jsem někde v nějaký prdeli. 42 to mám. Jaké prdeli? Žádná prdel není. Ale 42,31. Tak zvýšit oboj. Tak kurva, kde je ta těhulka? Když si říkáš, že mám 42,32. Hmm? No tak z oboje ne, snad jednou to spadnu. Jo, tak já jsem se trošku teďka posunula, jsem 43,33, a tak to je jedno, to mě uvidíte tak či tak. Tak co mám teda hledat? 43,33. Hmm. Teď mám 40,32. Ne. To zpátky někam. 43,32. Máš, jo? Co vidím? Mám nečo. To je super, jo. Když na mě počkala.
co? No, já vás hledám. Kolik máš teď? Ještě vidím. Já tady vyhazuju péra, mám jich nějak moc? To je samý péro. Tak, takže tudy. Nelítej. Na sebe pivo, co zase. No. Vidíš, to našlo, co? Kokos je tady, jestli chcete. Kokot? Mm. Toho máš blízko u sebe. No, dobrý, bo. Já jsem nemyslela, jako, že ty jsi kokot, já jsem myslela... No, smaž, tak co z tebe vypadá, co z tebe... Aha. Hele, tady jsme začínali úplně na začátku, ne? Aha. Proč se sem vracíme, jako tyto? No, protože jdeme do vesnice. Do který? Tam vypijeme tu stejnou sračku a vsadím se, že budem zabít zase to stejný ocasy, jo. Ty chrápeš, ty jo. Však jsem byla úplně vyřízená z toho, jak jsem to hledala. Tak se dobíte. Tak, já už taky. Už jsou. Tak pojď. Počkej, já myslím, že Lucka bude taky spát. Asi ne. To už je No, tady to poznávám. Já
No tak to je ta vesnice, v které já jsem se narodila vlastně, co? 46-25. Jo, já vím, to víme, kde počkej, to je, ne? Tady mám, přímo za nosem. Já mám něco na sobě, počkej. Byl jsi v oblečení, když máš něco na sobě. Ne, nevím. Aha, tady tady snad nelítáš, ne? Bys se zdivila, bo. Tady spadl kokos, co chtěli. Chytka na obvazy. Já jsem tady strefil já tebe. Bocha na zvířátky. Hele, prase. To je to nejmenší, co tě tady může potkat. Ale vsadíte se, že budeme dělat to samý i tady. Ne, může být to samý, ne. Vidíš se. A co? To uložím, radši. Už jsme tady. A to by se stejně musela vyspat, ne? No teď já už na tom jdu pracovat. Aha. Tyhle, tak já chrápu ve farmingu, vole, chrápu tady, ty vole. Jsem vzhůru, už jsem vzhůru. Tak jsme viděli vlastně, to bylo předevčírem Milana, vej? Akorát bez těch lupuchových listů. Co tady máme dělat? Ne! Dávka jídla! Klacky, jo? Ano. Ale nemám. Dva žízeň. Zapal to, pyromanko. Tyhle, jestli bude to stejný, tak mě má jebne. Červený. Zelený, teď je to červený, no. To bylo ještě horší, počkej. Je, to byly dobrý halušky, ty jo. A, já to říkám. Co? Ty vole, hele, růžový prase. A ne. Jaký popouch obrovský letěl. To je velká myš. Oj. Tak mám jít jako? Aha, já jí zabil, ty vole. Počkej. A co se stalo? Musel mít od znova. Takže ji nemáš zabít. Počkat, něco jsem udělal špatně. Počkej, tady je myš. To asi prase. Tohle nevím, co to je. What? No počkej teď. Želva je tady obří. Ech, to byla chyba, tyjo. Ty zvířata asi zabít nemám, tyjo. Ty vole. Oh, fuj, obří krab s lžičkou v ruce. Cože? No fakt? Já se bojím, co tady na mě ještě vybafne. Ty vole, co to je? Úplně malej tygr.
miny úplně. Tak jako kam mám jako jít v tyho? Ty v robotě chrápeš, aha, přiznej barvu. Já už možná, jo, taky občas. Si jistá, jestli jsem to nepochopila náhodou. No hele, ty máš progres 33 už. Jo, aha, takže nesmíte zabíjet ty hodný zvířata, musíte zabíjet ty zlý, takže musíte najít nějakou malou, úplně jsou malý ty kočky. A tu jsem zabila a teď mám jinou zbraň. Malou kočku? No, jako tygra, ale tak jak tady ty normální malý zvířata jsou velký, že jo, myš je obrovská a tak, tak určitě někde narazíte na úplně mini tygra. Už jsem zabila druhýho. Já slyším, jak tady na mě vrčí, ale nevidím ho. No, nikde. Tak podívej se dolů, on je úplně malej. To by mě musel nějak ublížit, ne? No, tady. No, aha, tak to nebyl on. Let's try again. A jo, vidím dva. No, jsi dostala jinou zbraň, ale zase máš progres 0, to zase posrala. Fakt? No určitě. Aha, tak tím pádem nevím. Zabila jsem v tom prvním toho tygra a pak jsem udělala to stejný, ale... Hele, já už asi vím. Protože tady u toho prasete je jako šipka, takže to je podle mě asi oštěp, ne? Pak je tady jako něco jako pes, nebo co to je, vole, to vypadá jako sekera. A pak je tady želva. Což je? Jestli nemáš jakoby ty zvířata zabíjet určitou zbraní. Jako vůbec nevidím, nevím jako o čem mluvíš. A jak teda podle tebe vypadá oště? Já mám sekiru jako teď. To taky, no. No a co? Jsem od prase. No prase, já nevím co to bylo, to bylo něco jako PSU, nebo co to bylo. That didn't go well. A teď mám šíp. Mám luk se šípem. No tak zkus trefit tu želvu. Tu velkou želvu? Protože to tady má, jakoby, vypadá to jako i tam čárka a Dčko. Vidíš? Želva. Teď tu bude asi šíp a luk. Pak je tady to prasné. Já to nevidím. No to je na těch, jakoby, na těch... Na začátku, na těch kamenech. No. Teď tu želvu teda jo, mám trefit. Jo. Zkus. No. A bylo to špatně. Ale to není jako Dčko čárka, tyjo, to je, já nevím. No. Tak já nevím, jak by, tak já se jenom snažím, ne? No, ten krab bude spíš šíp, ne? To je ta šipka. Já tady mám prase se šipkou, jako. Co, jako. Já to žádný prase nevidím. Takže máme asi jiný obrázky taky. No a teď jsem chcíp, jakoby to posrala a mám jiný obrázky. Teď mám... Aha. Nějakýho ptáka, tam mám šipku. Čivo, tak to je dobrý psycho. Máš ptáka? Já zkusím teď trefit ptáka, když je tam ta šipka. Mám se bát? Tak už bych toho trefila toho tvýho, jo? No, vlastně. Nebo nechápu, co to je za znaky. Zkusím něco zabít a když tak se netrefím, ne? Co horšího se může stát? A? Ano. Mám 33? Jo. Výborně. Co jsi zabil a čím? Prase a oštěpem. A byla šipka. Šipka takže bylo prase a oštěpem. No a teď tady mám, vole, ptáka. A je nad tím, co to je. To je sekira asi. Ptáka sekerou? Ty symboly jsem přečetl špatně.
A tohle to je želva, co tohle to může být? Jo. Jo? Tohle bude sekira, a tohle... Krabá šipem. Já mám teď luk, no. Krabá šipem a kočku sekirou. No já tady mám jakoby ptáka sekirou. A co tady teď mám? Kraba. A co tady teď mám trefit jako želva lukem? A to už jsem zkoušel předtím želvu lukem, ale... No jak se vede, Karliku? Tak co tím lukem mám teda trefit do piči, vole? Jedu na kraba. Mám mi zdrhlo, ale... Želva luk, to... Tohle je... To je to Ečko. Vypadá to jako spermie. To může být. Dobře, jen čekám na farming. Jak, procent? Jak čekáš 57. na farming? Kolik? 57. Jo, takže ten krab byl tím šipem. A teď jdu na kočku sekiru. No, dneska... dneska asi nebude farming už. Mám já. 67. No tak to Dčko s tím, tak to je Luka šíp, no. Jsem to říkal dobře. Takže želvu, jo? To je nějaká kapibara, nebo co to je? Jo. Co nevíte? Tak, dobrý, budeme, jo, budeme hrát asi, Karle. Ale dneska ne, zítra bude farming. Takže pták a pták sekirou asi teda. Ne. Jo, kočka já ta... Ne, hovno, vole, já tady mám ptáka se sekerou. Ne, tak... Nebo co tohle to je, tyjo? Vypadá to jak kokot s chlupama, vole. No to je pták? No, pták a sekira, ne? Jo. Není to až... Ne. Určitě. Takže... No, tak to mám tam jednu... Ne, ne. Jak jako dáš ptáka sekirou, mi řekni. To uvidíš, jo. Já dneska čuká. Že co? To nic, Denča přišla. Aha. Čekaj, pták, jak mám trefit ptáka sekirou, jo? To počkej, kde nějaký ten pták je, jako? Tamhle pták. Dejte tam takový obří. Jsem ty zmrde. Jo, trefil jsem ho. Complete. Taky complete. Komplíci. Já jsem to říkala, že to bude skoro to samý. To prostě... Ne, tohle bylo lepší od nás. To prostě je to píčovina. Tam to bylo hrozně těžký, tohle bylo dobrý. Co za panenku, ty vole. No. Co teď jako? Teď. Vůbec nevím, najdi Jabahuaku. Jabahuaku? Kde to čteš? Na tom... Jo, aha, už to vidím. Najdi Jabahuaku. Počkej, už se... Jste jako má být. Jabadabadu! Najdi Jab... No? Ja... Já ty vole, jak do toho čumějí, ne, ty vole. No tak někdo do toho musí čumět, jako. Ty krávo, kdybyste se viděli, Zlato. Okay. Zlato, čum. Ještě můžeme čumět na sebe a nikam se nedostaneme. Zlato. Ty krávo. Bože. Pamatuješ si na té mapě, že dole byly ty popisky? Vidíš je tam na té modré mapě? Nějaký popisky. Když prostě, no dole, to má je tuškou nebo propisku, nebo co to je napsaný. Rodrigo 12. What?
Něco tam je napsaný. Aha. No, to nepřečtu. No, bylo to tam? Nevíš. Nevím. Hele, vidíš na těch mapách ještě ty otazníky? Ne. No já totiž, jo. Aha. Ani na jedně nemáš žádný otazník, jo? Ne. Co je jabahuaka, prdele? Nějaký... Kokot. Pán. Má nějaký kokot zajebaný. Dole plavou rybišky. Jabadabadu. Co tady googlím, jinak se nikomu nepohnu. Google. Kládám. To je jako asi ten kmen, je jabahuaka, ne? Ne, protože ten kmen byl Muagi a Ungaraka. No, tady jsem našla stránku, co bylo úplně v té první hře, jak jsme hledali tu žábu nebo ten lék prostě. A je tady jabahuaka, žije v Amazonii, je to jeden z 80 ztracených kmenů, blablabla, vzhledem ke strachu z... Nevím z čeho. Ze světa zůstávají izolovaní nebo něco takového. Uvítají nás. Takže jo, a oni jsou klíčem. Oni jediní budou vědět, proč jsem zlato? Tady si vem ten bidon, co jsem ti vzal. No. Takže to je ten kmen podobně. Ježíš. Děkuji. To mě nechtělo, ale spím. Brzy. A kde jako máme hledat? No tak já bych zkusila jít do toho tábora, ne? Zase. Slyš? Kolik máme? 46, 32. No tak to nejsme daleko od toho tábora. Ten je 48, 34. Tak, počkej. Kde jste? Ano. Jau. Co? Počka. Kde? Kde seš? Na druhé straně. Ne, vůbec se nepočkalo. Co ti to baví? Já mě byl nemýšel. Ty vole, jak to, že nemám luk? Tam nezmizely žádné zbraně? Se ne. Co? Ne. Ničeho doma, jo? Prděla, nechci prknout.
Hello. Green Hell Amazon. Yes. Co? Slyšel jsi nějaké divné zvuky? Ne. Ne? Ne. Halucinace. Jabahuaka, ty vole. Nejste Jabahuaka? Ne. To je Ungaraka. Kurva, tak kteří jsou Jabahuaka? Ty vole, bych, Nikča, bych potřeboval, abys mi překládala, ty vole, to mi tady píše jaký zhejten, ty vole. Very nice, dobrý den, dobrý večer. Dobrý večer, no. Ale tady je zopakovat rituál, proč bychom to dělali, jako? Ty bude buben, tady můžeš hrát na ten buben, ne? To víš? My jsme stavěli my. Jste stavěli vy? Proč? Co proč? Proč ohluchneš? Jste mega nahlas a nepříjemný. Aha, už to nechám. Počkej, tak teď to udělám já, jestli to tě taky bude příjemný, jo? Uh-huh. A dej si nahlas ale sluchátka, jo? Jo. Jde to. Tak to je Jabahuaka do prdele. Nikdo v Americe nehraje Green Hell a ostatní jsou lidi, které nerozumím. To je dobrý, no, ty vole. Mě hochu taky asi nebudeš rozumět, no. Já neumět. Neumět anglicky. Chci se podívat na YouTube, co mám dělat. Koukám. Tyve, že bych šel ještě vole na to, ty vole. Já jsem Čech, Já jsem Čech, no. Ale bydlím v Americe. Aha, takže mi rozumíš. Je hele, Niky, co no. Napadlo? Víš, ta, víš, jak je tam na té mapě ten doprčit? Nebo to tam aspoň bylo, kde to sakra je? Rozumím, ano, no, to je super, ty vole. Kde to je? Já už myslel, že se budu muset učit anglicky, ty vole. Jako já vím, že by mi to určitě, určitě pomohlo, ale... Nevím. Fakt nevím. Už to je není. Jabahuaka byl takový ten obrovský kemp, jak jsme tam byli i s Milanem. Jak jsme pak ten konec dohrávali každý za sebe. My tam totiž jako do YouTube Jabahuaka, tak mi to najde jako ten obrovský takovej tu kopuli, jak kdyby, nebo jak to říct. Já právě tady vidím na YouTubeku, jak nějaký týpek je prostě u nějakýho, jakoby jak tam je... no, jak jsme tam lezli. Jak tam byla ta kláda, lezli jsme nahoru. Jsi byla kláda, ty. Na počítači nemám český písmena, ale na telefonu mám. Včera jsem se musel učit francouzsky, protože Stinimil byl Francouz a neuměl anglicky, lol. Ty vole, tak to je krytý, ty vole. Tady právě vidím týpka, ten tady dělá to, co jsme dělali my. Jo, s těma tygrama. Pak tady byl další nápoj, dělal tady ty kameny, jo. Tak se, jak se žije v Americe, dobrý, dobrý. Ty vole, co to máš na zádech, ty blbče. Pak se probere, jako jsme se probrali my a měl tu ten, takovou tu figurku v ruce.
Jardo, netlep se tomu, ty vole. A kouká na mapu. Ty taky neumíš anglicky, vole, určitě, víš, nebo umíš? Jako já se z toho nic nedělám, ale sere mě to, že anglicky neumím, jako ty vole, protože je to jakoby dost nevýhodňuje v těch... Nějaký propočti? Dost v těch, takhle při těch streamech i při hraní her, ty vole, dost her je v angličtině, vole, mě to sere, že tomu nerozumím, víš co? On leze do nějaký propasti. Tam jsem před chvíli vypadl někam, no. Ti to Niky pošlu, jo? Mhm. Kamen, zde. To jsme dělali my, aby se dělal jakoby co on potom dělal, ale já vůbec nevím, kde to je. Jestli se v tom nějak vyznáš. Máš to tam. Víš, hele, těhulka to rozebere, vole, jdeme dál, neboj se. Kurva, nehrajte na to, nebo dostanete. Já vám nebudu nic hledat, ale... Vy jste na Twitch, jestli že ano, máte link? Ano, jsem i na Twitchi. A když tam napíšeš tomy.cz.carbon Carbon tomy.cz.carbon. A výborně, děkuji ti, Jaroušku. Však od čeho je překladač? No, já vím, ale jako taky mě to sere, víš co? Teď co za to, víme? Co víme? To ví? Niče to studuje. Já vím, co, proč jsem to přestal hrát. Takže on dá... What? To je co, to vím. Mám tu... Udělalo se vám na mapě křížek. Tam, kde jsme teďka. Ne, to není tam, kde jsme teďka. To je jedno. Na té modro-šedé mapě. Kluci? No. Díky za follow. Na té modro-šedé mapě, jak je ta vesnice 4625? Ano. Máš tam křížek přesto? No, vypadá to divně, nebo... Takový černej, ne? No, možná, no. A vpravo, jakoby, já nevím, 33, 32, 19, dejme tomu. Tam mám z ničeho nic takovej červený flag a kapky. Ano. A to tam nebylo předtím, ne? Víš, že vůbec nevím. No, on ten Boris na té mapě jde na 37, 20. Jo. A jde asi právě k tomu, jak je to tam červený, jakoby. Máš maso? Asi jo. Už jsem se vzal. To jdem? Nebo co? A do kolika chcete hrát? Ty bylo tam za nic cený. Je 7 hodin, já nevím, do kolika budem hrát. Ale má, doufám, že jsi tam aspoň po mně vzal ty červy. Předtím, jak jsem tam chcípla. To nevím. Dejte mi do červy. Mám právě na tom batěhu malé postavičky, všimli jste si? Kde máme postavičky? Na batěhu. Na batěhu? Pravo. Nevidím. A nebo postavičky. Když si dáš potom tam, kde je svědřík, tak jsou tam pověšení. Jo. Hej, potřebuji červy. Nemám, mám. Připoď.
To nevím, kde seš. Už jsem se vydal na cestu. Tady jsou červy, ne? Vítej, zlato, tady jsou červy. To nečum. Tady už tě přepadne kočka, to je úplně. Kde seš ty zase, kurva? Už na cestě. No, kudy jsi vyšla? Luca ví? Nevím, vole. Tam ježiš, tak odkud jsme přišli? Odkud potřebuji ještě jedné červy. A odkud jsme přišli? Ty vole, tak vy nevíte, děláte si prdel. Ty vole, jako traktor... Vylezete z té vesnice a půjdete furt rovně. Jak víš co, traktorem ty vole, na pole se nestratím, ale tady mě to sere, vole. Ale to, že my jsme tady mašli už tak 150krát. No já určitě no, ne, vole. Dobrý, už vidím Lucu. No já už taky vidím, no. No to jsou ty těhulky tohleto, ty vole, to je štěž, a je prdeli. A to jsi šel do Ameriky, vole, za prací, nebo kvůli čemu? Ty vole, mraveniště. A zajímavý je, vole, že už to nic nedělá, jako. U toho mraveniště. Protože máš podle mě tu zbroj na sobě, ne? Zkusil jsem dát. No nebudu to zkoušet. Ty holky, kam jsem s tebe ztratili teď? Teď jsem koukal chvilku pryč. Zlatko? A? Pam pam pam. Když to ale projdem, tak to ne. Tak co? Tak to bude na té druhé mapě, ne? Našik, potřebujeme na tu... Ne. Rodiče utíkali od Rusů v 80. Aha. letech, tak jsem vyrostl pravděpodobně. Ne, tady jsme teď. Mladí modrý mapy. Teď kde jsme vůbec. Pravidelně v Americe a jezdíval do Česka na léto. Bohužel jsem nebyl v Čechách už 10 let. Stýská se mi moc. Ty červy jedny teda ještě? Jo. Ty vole, tak to je masakr, ty vole. No. No, teď zase Ukrajinci utíkají od Rusů. Tady. Co červy? Tady u mě. Kde jsi? U mě. A teď já stojím úplně jinde, než kde seš ty. Tady. Já jsem chopat s Tomášem. Takže počkejte, my teda potřebujeme jít úplně jinam. Už 10 let, no ty vole, tak to je pěkný, ty vole, no. Jo, takže úplně blbě. Takže zpět. Pardon. A nemůžete se spolíhat jenom na mě, no. Ale zpoko. Tak jako my se spolíháme jenom na tebe, víš co? No, tak co ne? No to jo, jako. Musíte taky navigovat trošku. No trošku, tak já tě navedu tadyhle k potoku někam, to je maximálně. Pojďte, kládu, co tam děláte? Ty vole, já jsem se taky koukal na kládu. Svoju? Jak jsem myslela, že potřebujeme druhou mapu. Tak. Hodně, Kájo, hodně.
Je tady tu, kdy jsme šli? Jo. Vracíme se zpátky, protože jsem si myslela, že potřebujeme přejít na tu druhou mapu a ono ne. Mhm. Teď to říkám, že se na mě nemůžete tak spolíhat. A my na tebe spolíháme jako v pohodě. Brink, nevadí to, jo? Nezlobíš se. Ne, vůbec. Když si projdeme táborem a půjdeme pořád rovně. Dobře, držím Včko, ale jestli se někde zaseknu, ty vole, tak máš vole pluser. Co? Jedno, držím jenom dvojitý Včko, jestli se někde zaseknu, ty vole, tak máš pluser. Říkala pořád rovně. Zkus no, nevím kam dojdeš. Ale tady je tabak. Shit. Je. Seriously? Vlastně v piči. Voheň, ty. Teď jsme 48.22. My půjdeme pořád rovně a mírně dopravo. Oranžový klady tady jsou. A je tady Krunic v pástovce, kdyby někdo chtěl. Pum, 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 pum. Ty koleje od auta. Co to? Jsou koleje od auta. Jo. My tady jsme taky někde chodili asi, ne? Ty boty musí vypadat, když chodíme v tom bahnu, fuj. To teda.
Potřebujeme se udržet na té 20, zlato. Ale to první číslo snížilo. Proč jsem přetížená, ty jo? Tak, já jsem prdel. Ne, kozy. Když se dívám na hodinky, tak dobrý, a když se podívám na hodinky, tak jsem přetížená. No, tak musíš sundat hodinky, já jsem kvůli těm hodinkám, jsi přetížená. Ne, dobrý, už by neměla být. Říce 22. Ale jsi si jistá, že až dojdeme na konec, že tam opravdu něco najdeme? Já nevím, tak je to tak na tom videu, co jsem poslala. Tak předpokládám, že kdyby se Borec platil, tak by to asi nedával na YouTube, ne? Počkejte. Já ani nevím, teďka kam 42.22. Ještě nějakou kundu na sebe mám. No, to jsme trošku se běhli z cesty. Spíš tady asi. Na mít. Čekáte, jo? Aha. Kdyby já mám ještě na sobě pijavice, nemůžu vidět. Spíš najít. No, najít, no. Fuj. Na hrubý superník. Kde byla? Na noze. No. 30. To už nejsme úplně daleko. 30, 22. No teď kam? 39, 22. Někam jo, ty jo, někam jako musíme jít, no. Doleva potom. Doleva, jo. No, zjistím to, počkej. Čo, aby se mi snížilo to druhé číslo. 39.22. Tady padají kokosy a... Je! Já tu mám. Tady je to, jak jsme tady bojovali s tím velkým a jak jsme před ním utíkali Luci dolů, pamatuješ? Jo. Ani byli tam nahoře, na tom kopci, a my jsme zdrhali dolů před něma. Prvý, vej. Jo. Je 38.21. To jsme 38.21. Ještě kousek a už to nevím. No, ale pak ovšem nevím, co se bude dít. Dál jsem se na to video nedívala. Je úplný hovno. Jo, to je nás víc, jako. 38.21. Ahoj Tome a zdravím všechny. Čau, Ferry. Čau, Kim. Potřebujeme 37.20, ahoj. Ty vole, pták. 37.21. Jak se daří, Ferry? Aha, tady je kotva. Mapa, nová lokace. No. No, my nemáme to, že jo? Aha, hele, horolezecké místo, podržeč plhat. Tak asi můžem. Tak šplhej. Tak jo. Tam je nějaký debil, na druhé straně vidíš ho. Co je mi ho? Kde? Jo, aha, sedí tam. A svítí, veď. Je doma, vole, svítí. Já jsem hrál taky a pořád jsem umíral. Jako Green Hell si hrál dneska taky, jo? No, trefy. Koho, Ferryho? Ne, tady tam na té kládě. Nekopej do toho! No a co to je? Jako? Dítě používá se. Hoď mi to lano.
Zinči, že jsem nepoustím vždy pryč, já jdi do píči. Mě by zajímalo, jak jsme na to měli přijít, jako že tam jít sem, ale... Dnes do toho důvěru. Dítě, vole. Používá se, vole. Dítě se používá, vole. Promluvit si. Co jdou dělal? To jsem se s ním promluvil. Jsem přítel z vesnice, pomůže... Můžeš mi věřit. Už to čteme. Aha. No až nechci žádné potíže. No vidíš to. Ne, jsme jako na to měli přijít, že máme jít semka jako ale... To je jedno, hlavně tam les někam nahoru. Všichni čekali, že budeme hrát s tebou a že se podíváme na YouTube. Přesně. Cože? S kým jako se mnou? No s tebou, no. Jste drzí, byste se, a co byste dělali vy? Ne, právě, že ty, to zda co nepochopila. Aha, já myslím, že to byla jako narážka, že se dívám no, na YouTube. Ne, právě, že všichni asi věděli, že budeme hrát s tebou, ty, že budeš tak chytrá, koukneš se na YouTube a půjdeme to za tebou zase, ne? Aha, no. Ne, tak mě právě jako vadí tady toto, že to není nějak prostě jako jasný. No mě to sere taky, ale hlavně někam les už. Ty, jdeš si sám, ty. Sám ten Green Hell je dost náročný, to mi povím, ale to náročný takhle tady s těhulkou a s manželkou. Chodil jako člověk, ale měl tělo jaguára a ptačí hlavu. Já teď přemýšlím, na co? Hele, idiot. Kde? Na hajzla, nahoře, už je mrtvej. Nahoře. Ty než se vzpamatuješ, prosím mě, tak je po něm. Ty vole. Já teď přemýšlím, že tu hru mám asi tak... Ty vole, Jardo, děláš si prdel. Ale to jsem. Hele, Kripl tady leží. Ježi, když jsme teď zabili. Dobré ráno, Tome. Dobré. Jo. Hele, smrtonož. Máme novou legendu. To je super. Že chodil jako člověk, ale měl tělo jaguára a ptačí hlavu. No, máme první, máme tu legendu, no. Pardon. Vole. Hele, o co tady je? Je? Hele, to je taky dobrý. Kenny mi napsal, pozdravuj holky a ty. Ty vole, hele, o co jsi tady? Kolega nebyl myšlení, tady domorodec. Ty píči. A já ho stavím do prdele. Čau švagře, ty vole. Hej, jsou tady tři. Bacha, sprej tě, hej, pičo, pojď se, ty můj, jaký rychle. Hej, dobře, sundal jsem ho, Kripla. Niky, nespí, pojď. Další Kripl, bacha, ten má, ty, debile. Skurva, jau, pičo, pojď sem. Já jsem ho trefal do podpaží. Pojď sem. Zmrde, jeden zasranej, vole, skurvenej, vole. Lehni. No. Já bych radši říkal, že olovo, vole. Ty vole, vole, tady další debil. Ty vole, další dva. Hej, pičo. Pojď sem, vole. Ty zmrde jeden. Já jsem unavenej. Ty krávo. Já chci pnu. Já myslím, že je to nezajímá, vole. Ty krávo. Ty vole, natáhni to, kurva, vole, do piči. Lehni, no, to je, hej, to je kreten. Počkej, vole, čau, Ferry, no, to, no, to, no, dobrý, to jsme světli, budeš omdlet, nemáš energii, a na to se vyser, vole. To jsem, podívej, tady je taky nějaký maník. No, já bych se to taky musel naučit. Hele, jako, já to taky neumím. Já tady nemít těhulku a manželku, tak jsem v piči, víš co, ty vole. Co chce? Larva používá se. Vyškvaný bambusový oštěp. Potřebujeme. Hej, ty krávo, co tady děláte, vy dementi? Takže... Ale teď je najít ty larvy. Mám larvy, mám. Z čeho se vyrábí čtyřklany? Strč. Tam to mám strčit. Já rád strkám. To víme. Umístit? Vyrábí se velký klacek, nebo dlouhý bambusový klacek.
Dva malý a lano. Já mám, taky klacek. Je tady legenda, jo? Těhulku? Ano, Nikča je těhotná. Už 4 měsíce. To, já to kecnu, ty vole, jsem hrozný hajzl, já vím. Nevadí. Ty vole, jak jsem přilítla ta kláda, ne? Ty píčo, co to bylo, jako? No na mě to nesvádějte. Ty s tím nemáš co společného teda snad. Co mám dělat teď, nebo co teda? Tak tě klacku. No nějaký... Jeden dlouhej, dva malý, ale no. Nějaký klacek tady je v chatu, no? To je ne, pravda. Ne. Hele, Ferry ti gratuluje. Jože, děkuju. Tady na tebe sere, ale to je jedno. Aha. Ne, to jako, jako ty na něj, víš co? Aha. Proč? Nic neudělal. To je jedno, ty. Malý klacek, hele. Malý klacek dvakrát, ale no, no tak mě to nejde. Hele, Karel ti gratuluje, Kenny ti gratuluje a že tě mám ohlídat, on to spíš hlídá ona mě, ale to je jedno. Tak, co mám dělat dál? Mně to nejde vyrobit ten čtyřklanej sráč. Jo. Počkej, nic mě napadlo. Hej. Možná už jim, proč to nejde. Ty pičo, jedna skurvená, vole. Co děláš? Nějaká trnucha, vole, mě posrala, vole. Já chcípnu. Hej, já chcípnu. Co chceš? Já nevím, ale chcípnu. Chceš nějaký obvaz, nebo co chceš? No, něco tady mám na noze, no. Jaký, tady máš lili, no, tady máš stavláku. Už jsem chcípnu. Tak to nevím, kde se narodíš, ale. Někde blízko, snad. No, to asi ne. Pracovat. Hele, mám bambusy. Hele, Jarda ti taky gratuluje. Děkujem psovi. Co Kenny, co na to říkáš, na kvalitu? Máš liánu? Ale spím. Počkej, obnovit se, ty vole, já tady čekám jak kreten. No počkej, teď by mě zajímalo, kde se vzbudím. Ty vole, to je píčovina. Ty vole, já... Hej, ty kráva, já jsem u té vesnice. Kolik máte, vole, souřadice? No to ti asi nepomůže, musíš se dostat hlavně k tomu, tam, kde jsme lezli, že jo? No a tam, no. Tak to vidíš na mapě, ne? 37, 20. No, takže jsem v píči, vole, jdu asi na farming. Niky, jak to tam bylo? No já jsem si jako vzala, ale... No nevím, dlouhý klacek, nebo dlouhý bambusový, dva normální, ale já na ne, a mně to taky nejde. Vyrobí. Ale jo, tak myslíš, že to je dobrý teda, jo? Tady jsou borci, ne? Jaký borci? Tady je borců, ty vole. A tyhle borci nic neudělají, to jsou dementi, vole, víš co? Čím na něj nadebilo, vole. Malý, čekej. Malý klacky. Já mám velký. A to tam je napsaný, že malý? To malý klacek. To je... jo. Máme ptáky krátký. Já jsem debil. Já taky. Vyrobit. Aha, ho stejně nevezmu. Má dobrý CD na hlavě, přesně, ty jo. Čtyřklaný. Už ho mám. Stream je super, to je super. Ty ve, máme ptáky krátký. Co? Hej, ty krávo, kam mám mít, nebo co? Kde seš, v té vesnici? No. No, tak mě projdi. Na tu stranu, kde jsme dělali ten lektvar, víš, kde to bylo? Jsi dobrá, no. A však Luca tě navede, Luca určitě ví, ne? Určitě. Musí být z té vesnice, musí projít to jeskyní, která byla pomalovaná. Dobrý, tady jsme dělali lektvar, kam mám jít dál? No, a no, rovně. A mírně doleva. Tam je strom. Na souřadnice. 46, 23. Mám 45, 26.
46-23. 46-23, dobře, jo. Tyhle, to je píčovina, tyhle. 45-25. Já jsem tady vyrobila ten oštěbluci, kde seš? Aha. Počkej, kde je? No, já ho neunesu. Ne, já ho u sebe, počkej, kecám. Kolik jsi říkala, že mám mít? Vydrž. A on musí být bambusový, ale. Tady čeho? No tak to mi někdo naře. Tak to nemám. Dobrý, vyrobit. Tihulko, kolik jsi říkala, že mám mít? 46-23. 46-23. Takovou, nebo ta není jeskyně. Takový průchod prostě. Jsou malůvky na tom. 43-23. Tak kurva, jde to píše 45-23, tohle to píše zase 43-26, jde to do píči. Kdo to píše? A Kenny a Karel, skoro, no ty vole. Kdo jsi říkala? 46-23. Tak, 46-23. Severovýchodně pod úhlem 4... Jo, jasný. A kdybych měl motorovku, tak si to udělám cestu rovnou, víš co? Taky potřebujeme... Potřebujeme... ty larvy. 4... kolik říkala? 46? A jak to, že on tady nemá věci, když tady umřel? To je divný, ne? Já už jsem tam naházel larvy, už jsem žádný neměl. No ale jak to, že tady nemáš věci? No, protože už jste mi ukradli, bo, to je jasný. Bo. Jo, ne. Ty se koupat. No už jsi 46-23? Ne, 44-25. No tak až bude 46-23, tak řekni. Kolik jsi říkala? 46-23. Jo. Hele, 44-25. Počkej, 23 potřebu. Tady nejsou žádné larvy v těch. 44-26, to je dublbě, vole. Zlatý traktor. Tady asi vymřeli larvy. Jardo, zítra si zahrajem farming, ty vole. A pak, vole, ETSka, vole, nebo Snowlander, ty vole. To z tohohle toho by normálně, vole, jde hlava shaderem, vole. Jsem si říkal, že ta kvalita by mohla být lepší teď a teď umím, že jsem měl jen, ty jsi kretén, tyjo. No a tady ještě něco Luci dál, viděla jsi to? Ne, já si tady musím dělat to, musím se lehnout. Ještě kolik říkala, 46-23. No počkej, já tam jdu s jedním velkým klackem, počkej, ale musíš chvilku počkat. Mhm, to bych se dočekala, ale. Kolik jsi říkala, 46-23, jo? Jo. 44-20, hele, 44-23 mám. No, 46-23. No, no vidíš no. To, 52-18, ty vedržu mu, vole, blbče, vole. 46-23. No, to seš dobrá, ty vole, a já mám 44-23. To mám mít, kurva. A nevím, zkusíme to sem. 44-23. Dádo, přines mi pivo. 43, tak to je špatně. Luce, ty ho nedokážeš navigovat? 55-63, no ty vole, Jardo. 44-23, počkej, tak bych měl jít tady na tu stranu. To je kokotina, ty vole. Přes po pivo na 63-26. Tak přesně, vole. Hele, ty vole, 45-23. Přeblížím. Je to takový pomalovaný průchod, jsou malůvky na tom průchodě. To uvidíš z dálky, ne? No určitě. Ne, hele, už mám zase 45-24. Ty vole. Já tam asi budu muset jít, nebo já nevím. Ty holuci nedokážeš to? Když ty víš, jakým průchodem, jaký průchod myslím, ne? O, koukám mu teď, kde... Už jsem zase unavený. Ty krás. Myslím, že už z té vesnice, jo? Ha, 44-23. 44, Lucka ho má na klobás. Neprůjezd. Průjezd, vole. Ach jo. Za to ukaž mi průchod, vole.
Ty vole, 45-23. To mám jít. Ty vole, já mu jdu naproti, ale to nám nervy. Doleva. Doleva. Musíš někam vylézt, ne? Já nevím, 45-24. A hovno vylézt. 44, to by zase blbě. Takhle jdu taky blbě. Tak. 44-23. 44, jsem, pejči. Haleluja. To je tak debilní hratlo. A nebo já jsem debil, no to je možná, ne? Já nemůžu najít to místo, odkud jsme přilezli. Já taky ne. No s tebou bych určitě chtěl být někde v pralce, já bych tam taky nešel, vole. To je hlavně bude domorod, co je nasraných, ty vole. No a teď když to si zlepšil u sebe, Kenny, tak je to lepší, ne, ta kvalita. Kurva, vole. 44, do piče. Mně se rozbily hodinky. Kolik říkala? 46-23. Ty vole, pomalované. Hele, 46-25. To už jsou zase u nějaký vesnice, ty vole. Nemůžu najít to lano. Karlino, nech toho. Hele, teď jsem... On se vrátil zpátky. No? Jsem se vrátil tam, kde jsem byl. Ty píče, vole. Ši, tohle je super hra. No, tak. Anželko, ukaž to. Ty vole, tady se doma ruce. Hele, a mohla by ses nejdřív vyspat. Jsi unavená. Kdo je unavenej? Koho mrdáš, tybo, co? Než tam dojde, tak padne. Hele, larvy. No vidíš, to ty potřebujeme, ještě že jsem se vrátil. Hm? Hele, a máme na sobě něco. Co se by si hledal? No? Tak uhni, už jsem to našel. 37. Krám. No, 46-23. Děkuju. To vám jí dal. Ty píče, vole. Já bych si potřeboval lehnout. Ty vole, počkej, a jo, vlastně já nemám ani žádnou zbraň, ty vole. Nic, co když na mě zautočí kočička. Nebo těhulka, ty vole, nějaká, víš co. Kam mám jí dal? Můžu ti říct o řadnice, myslíš, že to najdeš? Můžeš to zkusit. Úplně na to nespolíhám, jako no. Jo, tak zkus to, viď. Nebo těhotná kočička, jasný, ty vole, přesně kdy, ty vole. Až jak se podívej na tu mapu, a když já... 46-23, tak je ten průchod, kterým si prolezl. Nějaká mapa, ty vole, víš co, ty vole. Doprava podél skály, když doprava podél skály. No, tak to se zase musím vrátit, vole. Proč? Tak už víme, proč používá GPS ve farmingu, to jasný, ty vole. Tak se ztratili na tom poli, ty vole. Tak počkej, tamhle je průlez, takže doprava podél skály, dobře.
Slabosti naproti, já nejsem schopná to najít. No vidíš to, a mě se diví, že já to nemůžu najít. No, já totiž absolutně jako nevím, odkud jsme přilezli semka. Kolik vy... Jako hlavně ani nepamatuju. Kolik máte vy souřadnice? 36-21. No, já 47-22. Dobře, dobrý, jo. A kam mám jít dál? Já nevím, kde seš, takže těžko říct. V džungli. Ale Luce tě navede, popros. Co? 36-22? Hm. Prdele, odkud my jsme přišli, to není možné. Mám žízeň, tak jo. Já se ti jako snažím jít naproti, ale... Tam píšou, že mám žízeň. Good game, yes. To je taková píčovina. Kolik hodin je tam? Tady máme 11:30 ráno. Tady je 7:30 večer. Díky za follow, vítej. Už si to asi uložím a budu to vypínat stejně. Tyhle, tady jsou další demoratici. Hele, prosím tě, ty v té Americe. Jak se jmenuješ, jak ti mám říkat, přece ti nebudu říkat MK 369, no. Tady je 7:30 večer, no. Tady je kláda. Jo, tak čau Martine. Ty vole, kočka, do piče. Ty vole, mordujo nám tě hulku. Kolik ty máš teda? 46-22, jo? Jsi mě zavedla úplně do nějaký prdele, vole. A nevím, kam mám vůbec jít. Já vůbec nevím, kde jsem. Jsi se ztratila, už je já. Ještě mě podrápila kočka, aby toho nebylo málo. Čiča. Ečka. Sbírám Cčka. To ti zase hra jebe, bo. Barvy nejsou. Ty vole, aha. Super, domorodec, zdrhej, nemám čím ho umátit, vole.
Už je tady tma jako v prděli. Hej, Čiča! Pojď sem, ty píčo. Tohle to je tak vykurvená hra. Niky, máš něco suchýho, abys mohl rozdělat oheň? Jo, ale už to potřebuji uložit a vypnout. Suchýho ti dám, kde seš? Tady jsem to vyhodila. Stojan. Nemáš misky nějaký? Podívám se. Takže tady jsi potřebovala doplnit vodu ještě do toho. Kedy, to fakt ne, tyvo. Misky mám dvě tady. Ty fakt suchý teď nejsou, tyvo. Tyvo, 46,27. Paráda. 46,27. Oh, jsem zpátky ve vesnici. A teď půjdeš znovu na 65,24. Ty král. Ty vole, jsem se spálil, ty vole. A ty debile. Mohla bych chtěla ta jedině, kdybych pro tebe došla a vůbec nevím kud má, takže... Já jsem se to najít, akorát jsem se ztratila a... Mála umřela. Pohodě. Já ji nezbírám, ona na mě zautočila, piče, jedna zasraná, vole. Skurvená, vole, štyrnohá, vole. Tačí hnízdo. Jo, to je paráda tohleto. Jako, já si to říkám taky, Ferry, jako no. Je tma, viď, jako kráva, ty vole. Bych jako taky úplně někam nešel, ty vole. Taky. Hodil by se mi bidon. A mě najít to skurvený na lano. Na co? No, protože tady, já mám, ale tady do toho musíme dát vodu. Čistou vodu. A já mám oheň udělaný, ale teď momentálně neprší, tak ji potřebuji převařit a potřebuji čistý bidon, abych mohla to nabrat. Může to plně. Bidet, ano. Aha, super. Pomoc rybáři, no dobrý. Já sice nemám co pít, ale hlavně, že pán je šťastný. Já taky ne, z toho si můžu. Já nemám co pít, ale pán je šťastný, vole. Nemole, jestli on nám pomůže, až my budeme umírat. Se na tebe vysere, vole. No, právě. Ty tady viděl, jak ti popíchala trnocha a seklo to s tebou ani nic, že? No jasný, ale zmrtvý zasranej, hlavně, že vám chce pomoct.
A bez zbraní, přesně, ty jo. Hele, klacek, já ho mlátím. Jo, shit, jo, tohle je hra, ty vole. Ne, já potřebuji, ty vole, kdybych měl AKčko, ty vole, víš co, tak už jsem u nich, ty vole. Bych se prostřílel, víš co, ty vole. Nemáš 4 kosti? Tak já, jako... to asi ne. Ale těle... jsou tady ti domoraci, jestli teda už nezmizeli. V těle jich mám víc než 4, no. Já kosti asi nemám žádný. No. Vůbec nepřežila, holka. Jsou tam ještě? No, mám ho. Co? A. Neslyším? Že mám? Já ho mám taky, no. Že až spaní, ale když je tady hnedka vedle hotový. Už jsem si ho nevšimla, když jsem ho rozdělala, tak hned, no. Ale tak tady to, tohleto by mělo být hotový. No tak čemu tam to, jako co tam teďka stavíš vlastně? Nevím. Tři klacky a dva kameny, dobře. To točí pírko. To tady není ani kamen. Kde mi chybí? Můžu tady není ani kamen, ty vole, abych si udělal, ty vole. Mám dvě píra? Cože? Máš dvě pírka? No určitě. Těch mám tak 30. Ale spím ještě. Kamenů, vole, tady chodím pořád, ale... No tamhle. Prej, vole... Stejně za chvíli zase chcípnu. Taky se, jako, ano, tady nemám kus, vole, nohy, vole. Pravený, co ten získáváš? Co se tam bude dávat, z nějaká oběť, nebo co? No, asi ne, jenom máš opravený to ten, to píše, vole. Ale víš co, ty vole, oni tam, vole, pomáhají rybářovi, vole, opravují to ten, vole, a já tady chcípám, ty vole. To je paráda. Skoč na pole, tam je kamene, no přesně Ferry, ty vole. Jak ty vole, mluvíš mi úplně z duše, ty vole. To uložím. 36, 23. Kolik jsi říkala? 36, 23. 36, 23, jo? To super. A ty máš kolik? 49, 24. Jako oběť použijte Tomáše, přesně, ty vole. A ty vole voštěp, výborně, mám zbraň. Tady sejmu každýho. Ha, čepel, no ty vole, koukej se. Kamenán čepel. Ty vole, slyšel, ty píčo. Co tady děláš? Pojď sem, ty zmrde. Ha, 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 jo, jo. Ty vole, vedle, tak pojď. Zleva, tak pojď. Čum, triple. Au, to bolelo. Zmrde, chcípni. O, do hlavy. O, ty kriple. No, já jsem chcípnul. Ty vole, mít... Ne, hoši, ne. Tak, na co se napijem? Domů naproti teda. Když jste říkal, já to vypínám. 37, 23 jsi měl, jo? No, jsem měl, no. Jsem zvědavá, jestli se najdete. Přesně takhle prožívám olympiádu, ty krávo. Hoši, ty vole. Budu muset na video setkání do práce za chvíli, tak zkusím potom se vrátit, jestli hrajete. Potřebuji prosvědcovat češtinu, tak asi mě to je najít na YouTube. Jo, super, budu rád, když dorazíš opět. Budu buď YouTubeko nebo Twitch, no. Ty vole. Hele, tak já fičím, tak si zase napíšeme, jo? Jo. Hele, díky za hru, ahoj. Taky díky, a ať se najdete. Jo, můžem určitě, jo. Tak já jsem kousek, já jsem metr vodní, takže to snad najdu, víš co, ty. Jo, jo. Tak jo, mějte se, čau. Ahoj. Kolik
jako už to teda říkal. Tohle ty dneska hrají za Kyryho, no víš co, já taky rád umírám občas. 46-27. Dívej, škoda, že teď tady nemám žádnou střílečku, ty vole, nainstalovanou, ty vole, že bych vám ukázal, jak střílim, vole. No přesně, ale tohle to mě naučil Kenny, ty vole. On mě vždycky naučí takový pičoviny. To bože chraň, ty vole, abych se tam sestřílel všechno, ty vole. Bazukou, víš co, ty vole, třeba, nebo tankem, ty vole. Ty jsi říkala, že máš? 22. Já tady na tebe počkám. Sakra. Jsou domorodci. Já jsem začal... Neznám. Co? Ale už můžu najít průchod bez problémů od vesnice, koukej se na to, už ho mám. Já mám dobrý navigační schopnosti. Kolik jsi říkala, že máš? 36. Kdyby. Jo, dal jsem to zase sem, ale já ji zase potom třeba přednám, já to tak nějak zkouším teď ještě. Jsem si říkal, jestli ta kamera by třeba nešla ještě jako přiblížit trošku, nebo to jsem si tak jako myslel, uvidím. A kamen, zpracovat, pustě. Vole, proč se ten sráč furt odpojuje? No dar na tebe. Zpracovat. Tak, paťoch, vyrobit. No to zrovna musí schůzovat teď. Jaký číslo máš to první? 36, jo? Máš 48. Jsem obej. Co? Oj. No. Kurva, jedna strana.
Jsem v tom průchodu, jak jsme tady, jsem tady zabral toho maníka. Halucinace. Hlušky. Mám horečku. Třeba liány. Prno. Třeba založit znovu. Je stejně 8 hodin. Pere na to. Vypla se? No ještě ne, ale vím, že mám holoušky, ty to už to za chvilku zdechnu. A mám horečku, že? A mám to zanícený a nemám ani červenic. Hm? To jsi špatný, no. No. Jsem úplně někde jinde mám, teď úplně 34.19, jako. Pani je mimo jako. Jeho červy. To není možný. Jsou ještě jedny. Půjdu morci, vole. Thank you.
To musím zemít se mnou. Jsi na to, tak tady ještě příště prostě doložíme znova, najdem se. A teď na to seru už. Ale červy. No nic, lidičky. Mějte se krásně. Zítra je pátek, tak zítra bude farming. No a vo víkendu jsme mohli zahrát tadyhle se Stonem ETS anebo Snowrun, no, vidíme jedno z toho. Takže se mějte krásně. Děkuju, že jste sledovali takovýho vola, který se ztratil v džungli, vole. A zase zítra, hele. Tak čus, mějte se krásně. Ahoj, ahoj.